Fakt to jsou 4 roky? Fakt, no. Co s čím budeme dělat? Tak mohli bychom o tom natočit video, ne? Jsou to už 4 roky, co jsme se s Marťou rozhodli skočit z útesu jistot, bezpečí a čistých ponožek do neznámé hlubiny nejistot, nebezpečí a žádných ponožek. Vrhli jsme se po hlavě ze skály a doufali, že se na dně bude nacházet třeba trampolína, ale ve skutečnosti, no, nevím, co bylo ve skutečnosti, to je blbá metafora. Udělali jsme zkrátka krok do neznáma. Do prázdna. Asi jako v Indiana Jonesovi. A v poslední křížové výpravě, kde náš oblíbený vykradač hrobů musí vkročit na neviditelný most, o kterém do poslední chvíle neví, jestli tam skutečně bude. Dokud se jeho noha nezastaví o tvrdou hmotu. Akorát, že náš neviditelný most nevedl ke svatému grálu, ale k rozvrzené dodávce. A na místo nacistů nás pronásledovala spíš lehká existenciální krize. Nebo existenční. Možná obojí. Jo, a taky náš příběh nezačínal na univerzitě na archeologické přednášce, ale takže jsme si jednoho dne s Marťou dali tripa, který jsem měl náhodou v peněžence. Tak občas mám velice rozdílný vibe. Feťáci! Tak jo, přeskočme podivné odkazy na filmy z našeho mládí a psychedelické vsuvky. Proč jste tu? Myslím, tady v tomhle videu. Chcete slyšet, jestli je život v dodávce odpovědí? Vyřeší to vaše strasti? Dá to vašemu životu smysl? Budete mít méně zapařené nohy? Spoiler, ne a možná. Představte si následující. Jste mladí, plní ideálů, zklamaní ze světa kolem vás, nějaký internetový mudrc vám řekne, všichni lidi jsou jako křečci běžící v malém křeččím kole. A vy si pomyslíte, wow, to má hloubku. Kolo je společnost, granule jsou dopamin, běžíš, ukusuješ, umíráš. A tak vykřiknete fuck it, obléknete si batikované hadry, kristusky, ukážete společnosti prostředníček a zmizíte v dodávce. Zpočátku si říkáte, že jste zvítězili, jedete jako o život, zpřetrháváte vazby. Čím více na vás ostatní křečci pohlížejí jako na podivíny, tím více se ujišťujete v tom, že jste unikli. Jste konečně svobodní, opustili jste Matrix. Nebo ne? Nebo utíkáte tak dlouho, až si začnete uvědomovat, že jste si vybudovali novou klec s novým a jenom trochu instagramovějším kolem. A do svých granulí jste si přidali příchuť čokolády. Touhu po penězích, úspěchu a kariéře jste vyměnili za touhu po originalitě, zážitcích, svobodě nebo, nedej bože, osvícení. Předmět touhy se změnil, ale touha samotná zůstala. Jen ještě lépe skryta než předtím. A najednou si připadáte jako osel s mrkví na provázku, kterému se po dlouhé snaze podařilo vyměnit si mrkev za celer. Skvělá práce. Takže začínáte být zoufalejší a zoufalejší. Jste bez kariéry, bez práce a v podstatě bezdomovci.
Vypadá to, že ten krok do prázdna nakonec nekončí neviditelným mostem ani svatým grálem, ale strmým pádem do temných hlubin. A tak hledáte dál. Naperete do sebe ayahuasku, houby, LSD, začnete si píchat meditaci, sjíždět se jogou, hulíte filozofii, možná se předávkujete anarchistickým manifestem, stanou se z vás feťáci spirituality a intelektu. Nebo se zúčastníte semináře s názvem Jak se stát osvíceným ve 3 snadných krocích, jen abyste zjistili, že ty kroky nejsou ani snadné, ani jednoduché. Nejsou to dokonce ani kroky, je to spíše jako pád z velmi dlouhého schodiště, kdy si v polovině cesty možná uvědomíte, že to schodiště jste celou dobu vy. Počkat, cože? Rozpustíte si ego, jen abyste zjistili, že jste celou dobu vytvářeli nové a zákeřnější. Čím více se snažíte ovládat realitu ve svůj prospěch, tím více zažíváte pádu. A jednoho dne, možná vyčerpáním zůstanete ležet. Konečně se uvolníte. Pustíte veškerou snahu o kontrolu. Ne proto, že chcete, ale protože vám už nic jiného nezbývá. A řeknete si, fuck it. Podruhé. Ale tentokrát ne to rebelské fuck it s prostředníčkem namířeným k oblakům. Potiché. Skromné. Uvolníte se a jak konečně spustíte své křečovité ruce, zjistíte, že tu mrkev na provázku jste před svým obličejem celou dobu drželi vy sami. A teď teprve začíná zvrat. Přestanete pojmenovávat a hodnotit. Zjistíte, že neexistuje žádná klec, ze které by se kdy dalo utéct. Že tu klec si celou dobu vytváříte vy svým vlastním pojmenováváním, porovnáváním a nekonečnou touhou dát životu nějaký smysl. Život totiž přestane být problémem ve chvíli, kdy k němu jako k problému přestanete přistupovat. Takže je One Life odpověď? Ano i ne. V životě si můžete vytvořit miliardu odpovědí. Dokonale si odůvodnit existenci čehokoliv. Vaše mysl je v tom přeborník. One life, rebélie, osvícení, kariéra, ideologie, alternativní způsoby života, veganství, karnivor, miliarda různě vypadajících křeččích klecí. Jedinou vaší nadějí je, že vám neustálé hledání nových a nových odpovědí pomůže si uvědomit, že to byla především otázka, která na samotném počátku nedávala smysl. No a co si z toho tedy vzít na závěr? Je jedno, co uděláte. Je jedno, jak budete žít. Jak říká Don Juan, který možná ani nikdy neexistoval, žádná cesta nikam nevede. Ale některé cesty mají srdce. Je vaše srdce v dodávce? Tak přestaňte koukat na YouTubeová videa, přestaňte se ujišťovat a plánovat a prostě to udělejte. Vkročte do neznáma. Protože život opravdu není problém, který je třeba řešit. Je to vtip, kterému se lze zasmát. Cesta bez cíle, s čistými ponožkami nebo bez. Vkročte na ten neviditelný most. Přestaňte se všech ptát, jestli tam skutečně je, protože tím míjíte smysl celé té analogie. Zbalte si dodávku a všechno zahoďte. Nebo založte firmu a začněte podnikat. Vstupte do buddhistického kláštera nebo si naopak postavte dům s bazénem. Zařiďte si ten trvalý pobyt v Paraguaji, o kterém mluvíte už roky. Odstěhujte se do Indie. Zahoďte hrnek po vaší bejvalce a oslovte konečně tu holku, kterou vídáte každé ráno na nástupišti. Udělejte něco spontánního, něco, co nedává vůbec žádný smysl. Vyzvěte vesmír k tanci. Ne proto, že vás to zachrání, ale proto, že je to konkrétně pro vás ten nejzábavnější a nejvíce chaotický způsob, jak zjistit, že nikdy nebylo před čím zachraňovat. Kýda. Jau. A až tam dorazíte, pošlete nám pohled.
No jasně. A jdem.